Autonehoda, pooperační stavy, úrazy, to vše přivádí pacienty na rehabilitační kliniku Malvazinky a my si budeme teď povídat s vedoucí fyzioterapeutkou Klárou Moravcovou. Jak je těžké dostat se pro pacienta sem k vám na Malvazinky? Není to nějak těžký, my nejsme žádné zařízení, které by bylo nedostupné pro normální pacienty nebo pro všechny pacienty. Pouze je potřeba, aby když jsou třeba po nějakém těžkém úrazu nebo operaci, někdo je samozřejmě musí o té možnosti jít dále na rehabilitaci informovat, protože si někdy myslí, že půjdou domů a holt tak to skončilo. Nicméně každý lékař, který s tím pacientem přijde do kontaktu v nemocnici nebo potom jako praktik, by měl o této možnosti mu říct. Pak už to jde cestou schválení revizního lékaře té které pojišťovny a je u nás. V čem jsou Malvazinky unikátní a co je takzvaná škola chůze? Tak Malvazinky jsou unikátní asi tím, že ti pacienti tady mají skladbu různých procedur, které je mají vrátit zase zpátky do života nebo aspoň jim ho rozhodně zlepšit. A ta komplexnost těch procedur prostě by měla sloužit k tomu, aby jejich návrat do reality byl co nejjednodušší. Škola chůze je v podstatě naše taková trochu metodika nebo věc, která se dělá na Malvazinkách a váže se k amputovaným pacientům. Trošku jim přezdíváme amputáři, tak zkrátka. A to je v podstatě už nácvik těch pacientů, kteří dostanou protézu a učí se na ní chodit. Je to skupinové cvičení, takže jsou i v komunitě, potkají se dohromady, takže i ta psychologická složka tam samozřejmě je jakoby velmi pozitivní. A učí se, jak s tou protézou chodit, nemusí být prostě zavření doma a můžou i oprotezovaní pacienti, ať je ta protéza i dost vysoká, někdy jim opravdu mají vysokou amputaci ve stehni třeba, tak aby i s ní mohli prostě fungovat a chodit mezi lidi. To je škola chůze. A vedle školy chůze, jaké máte další procedury? Tak škola chůze, jak jsem řekla, se váže opravdu k amputovaným pacientům. Těch tady ale samozřejmě není jakoby to gro, protože my máme 140 lůžek následné péče a z těch třeba nyní je tu 6 nebo 7 amputářů. To znamená, ten zbytek jsou pacienti s jinými diagnózami. A pro ty, kromě individuální fyzioterapie, jsou různé skupinové cvičení, které jsou buď ve funkční zóně, to znamená ve formě použití míčů, karimatek a pomůcek různých, nebo na lehátku, to jsou pacienti třeba po totálních endoprotézách, kteří si nalehnou. Pak jsou to procedury ergoterapeutické a logopedické. Tělo využívají nejvíc pacienti po mozkových příhodách, kteří se znovu učí mluvit nebo používat paratické končetiny. No, pak jsou to procedury vodoléčebné. My máme velké vany, malé vany, bazén. Prostě všichni pacienti, kteří můžou využívat vodních procedur, to znamená, že nehrozí riziko pádu nebo že jsou kontinentní, tak můžou využívat celého sektoru vodoléčby, což pomáhá také k návratu prostě do života. Ale samozřejmě je to podle toho, co ten pacient vlastně zvládne a co může. To znamená, ano, jsou tu pacienti, kteří mají denně 5-6 procedur, ale jsou tu také pacienti, kteří kvůli svému těžkému stavu prostě zvládnou 2-3. Zejména pacienti po amputacích mívají dost často psychické následky. Jak jim tady dokážete pomoct? Tak jednak, když je to potřeba, máme vyloženě vlastního psychologa, který může s tím pacientem mít sezení nebo jednorázové nebo prostě pravidelné. A jednak si troufnu říct, že i fyzioterapeut, přestože to nemá vystudované, tak musí být aspoň trochu psycholog. A všichni ti, co se kolem těch amputovaných pacientů motají, prostě to v sobě trochu mají. I ty fyzioterapeutky, které tu školu chůze třeba dělají, tak ti lidi se lepší už jenom tím přístupem těch fyzioterapeutů. Jo. Ale máme i erudované teda psychologie, případně psychiatry. Někdy ale ty pacienti ještě u nás až tak jakoby tu pomoc nepotřebují, kolikrát je to až při návratu a konfrontaci s tím vlastním reálným životem. A to pak bohužel už není v našich rukách, ale prostě v pomoci přes praktika dál, aby jim někdo tuto pomoc poskytl. Je pro pacienta výhodné v podstatě ukončit tady léčbu, případně ukončit ji i pro vás, pustit ho do reálného života, aby zjistil, jak může nebo nemůže fungovat a potom se třeba případně vrátit sem zpátky? No, leckdy ano, záleží také na typu nebo na diagnóze, se kterou sem pacient jde. Jsou diagnózy, které, jako jsou mozkové příhody, které když největší jakoby posun nastává, dejme tomu, rok po té příhodě, takže je trend nebo je tendence, aby prostě v zdravotnických zařízení prošel co nejvíc, protože pak ten návrat už je čím dál tím těžší. Ale zase na druhou stranu někdy ty pacienti ten dlouhodobý pobyt v nemocnicích špatně snáší a ani intervence nebo pomoc psychologa našeho nemůže nahradit tu domácí péči. To znamená, leckdy se prostě přistupuje i z toho důvodu, aby ten pacient se trošku psychicky vzchopil k tomu, že se mu i doporučí, aby šel na nějakou dobu domů, zkusil si, jestli vůbec je schopen doma jakkoliv fungovat a může se sem vždycky vrátit. Tam jde jenom o to schválení pobytu tady revizním lékařem, ale ten pobyt doma je vždycky jiný. Jo. Přináší samozřejmě záporné věci, to, že to nemá všecko v ruce jako tady, to, že se všechno netočí kolem něho jako tady, ale zároveň ten kontakt s rodinou a s domácím prostředím je zase nenahraditelný. To znamená, trávit v rehabilitačním zařízení rok není přímá úměra toho, že se o tolik zlepší leckdy. To znamená, že ten kontakt s realitou potom vlastně může vytvořit i následně to, že ten pacient se bude chtít zlepšit v nějaké konkrétní činnosti. Ano, už přijde třeba s konkrétní věcí, v čem by se chtěl zlepšit, ať už mluvíme o amputářích nebo o pacientech třeba po té mozkové příhodě nebo po nějakých jiných úrazech, ale se kterou mu tady můžeme pomoct. Je to leckdy třeba znovu péče logopeda, ergoterapeuta, ke které se ambulantně téměř nedostane nebo velmi zřídka. A už se cílně můžeme věnovat víc jedné části, než teda třeba komplexní. Ale leckdy opravdu ty pacienti už potřebují domů, jenom proto, že musí být doma a trošku se psychicky zlepší. K tomu návratu domů se potom samozřejmě váže i to, jestli vy dáváte nějaká doporučení pacientům, jak se doma zařídit, jak by to doma mělo fungovat malinko jinak a další záležitosti, co se týká reálného života. Rozhodně dostávají nějaké doporučení, vzhledem k tomu, že denně mají svého fyzioterapeuta, který s ním cvičí, tak nedílnou součástí péče doma je, že si musí vědět, co si má cvičit sám. To je jedna věc. A pak pokud se týká úpravy jakéhokoliv prostoru nebo něčeho, co prostě je potřeba, aby uměl, tak zase jsou mu nápomocné naše ergoterapeutky. A nebo můžeme doporučit třeba i rehabilitační péči do bytu, která chodí, nebo koho kontaktovat skrz zase naši sociální pracovnici. To znamená, rozhodně od nás odchází s tím, že vědí, co můžou dělat a kde koho oslovit. Vybavíte si z poslední doby případy autonehod nebo motorkáře nebo případně něčeho podobného? A myslíte pacienti, kteří přijdou o nějakou končetinu a jsou tudíž amputovaní? Ideálně. Ano, jsou tu, protože díky fyzioterapeutce, která tedy spolupracuje s firmou Otobo, která dělá protézy, tak se snaží nám i dávat pacienty, kteří jsou, tak říkajíc, trošku perspektivní, což samozřejmě mladí účastníci nehod jsou. Měli jsme tu pacienta po amputaci dolní končetiny, motorkáře, a nebyla to jeho vina. Ne vždycky motorkáři jsou jakoby přímými prvními viníky nehod, ale většinou nehoda končí, takže přijdou nějakou končetinu nebo teda nejsou už k rehabilitaci vůbec, bohužel. A to jsou v podstatě mladí perspektivní pacienti, protože nejsou polymorbidní, jsou vitální a většinou mají snahu. Tak to pak jsme tady měli třeba pacienta po oboustranné amputaci, myslím, to byl řidič Pendolína, také mám pocit, že to nebyla úplně jeho vina. A to byl taky mladý člověk, který byl neskutečně jako aktivní a velmi brzo se naučil na těch protézách chodit. Tak pak jako člověk vidí, jak je dobře, když ten pobyt tady mají a jsou tady i teda dlouho třeba, než se to naučí. Pak samozřejmě amputovaní pacienti jsou tu i s diagnózami kde asi možná ten život už tolik nezlepšíme. To jsou pacienti starí, cukrovkáři nebo prostě po nějakých jiných problémech interních, tak ta možná ta naše práce není až tak trvalá. Co vám vaše práce dává a co vám bere? Tak co mi dává? Rozhodně mi dává potěšení z toho, když někomu pomůžu. Protože pak mám pocit, že ta práce s těma lidma nebyla marná, že se to někam posouvá a když vám ten pacient řekne, ať je ambulant nebo lůžkový, to je jedno, že ho to nebolí, co ho bolelo a že je lepší, tak to je bezvadný. To asi je to hlavní. A co mi bere, já protože se snažím jako nebrat si úplně všechnu práci domů, anebo to, co na mě pacient navalí za všechny problémy, tak nebereme nic.